Slováckem, tak nakonec jsem rád, že vyhráli a naprosto zaslouženě. Izraelce nebylo nutno, možno podceňovat, hráli i v tomhle utkání dobře. No a tady máme dnešní výsledky 26. kola první Českomoravské fotbalové ligy. Opava Havířov 3-1, Chomutov Brandýs 4-0, Mova Bratislava Benešov 6-0, Liberec Zlín 2-0. Výsledky 26. kola Slovenské národní fotbalové ligy. VSS Košice Senec 1-1, Nitra VS Žetkošice 4-0, Prievidza Lokomotiva Košice 2-2, Povážská Bystrica Senica 0-1, Žilina Humenné 3-1, Čala Levice 4-0 a Hurbanovo Jelšava 0-3. Pojďme do zahraničí. Mistrem Evropy v gymnastickém víceboji se v Budapešti stal Igor Korobčinský z Ukrajiny. Druhý skončil Maďar Šupola a třetí Ščerbo z Běloruska. 20. předposlední etapu cyklistické Vuelty závodu kolem Španělska vyhrál Kolumbiec Vargas po sólovém úniku. Druhý dojel Švýcar Tony Rominger, který vede i celkově. Mezinárodní tenisový turnaj žen v Berlíně už má svoje finálové obsazení. Utkají se nasazená jednička Steffi Grafová a dvojka Španělka Arantxa Sanchezová. Určitě čekáte, jak dopadl Petr Korda v Římě. Asi vás nepotěším. Vypadl v semifinále po prohře se Španělem Carlosem Costou 4-6 a 3-6. Ve druhém semifinále skvěle podával Američan Jim Courier. Jeho soupeř Karl Uwe Stepp mu oponoval v prvním setu, který získal poměrem 7-5, ale v dalším pokračování vytrvalému útoku přece jen podlehl. Jim Courier postupuje do zítřejšího finále, druhý a třetí set dnes zahrál téměř bezchybně, což dokazují výsledky 6-1 a 6-2. V semifinále v Berlíně vyhrála Jennifer Capriatiová první sadu nad Steffi Grafovou 6-2. Ve druhém setu domácí favoritka Američanku jen těžko překonávala, ale přece jen našla cestu k vítězství přes zhoršující se pohyblivost své 16-leté soupeřky. Grafová prolomila podání Capriatiové v poslední chvíli, totiž v 8. hře. Rozhodující set začala už mnohem jistěji a náskok udržela až do matchbolu. Steffi Grafová porazila Jennifer Capriatiovou 2-6, 6-3, 6-4 a postoupila do finále v Berlíně proti Sanchezové Vicariové. Grafová doma doufá ve vítězství a závěr dobré přípravy před mezinárodním mistrovstvím Francie. Do Paříže se těší, vyhrála zde 5 titulů v posledních 8 letech. Mistr světa v parkourovém skákání Francouz Eric Nave před 10 dny vyslechl ortel Světové federace, která mu na 4 měsíce zakázala závodit. U jeho koně Kitady Basy byly zjištěny stopy steroidu kortizolu. Nave protestoval a jak vidno na tradiční mezinárodní soutěži v Lucernu průběžně vede s koněm Rozírem, neudělal ani jednu chybu. V Imole se při tréninku na zítřejší velkou cenu San Marina Formule 1 pokoušel Angličan Nigel Mansell překonat sám sebe. Jeho pátečnímu výkonu se nikdo druhý přiblížit nedokázal, ale Mansell si chtěl 22. vítězství v tréninku ještě pojistit. 38-letý pilot úsilí lehce přehnal, přesto zůstává jediným letošním králem tréninků. Za zády bude mít zítra Itala Patrezo a Brazilce Senu. Mansell po tréninku přiznal, že v zatáčce zkoušel zřejmě víc, než byl jeho Williams Renault schopen zvládnout. Motor prostě na chvíli zhasl. Tak tohle všechno se stalo dnes. Teď se vraťme o pár let zpátky, abychom si připomněli jméno člověka, který s tímto pořadem bude spjatý už navždy. V 7. minutě musel Stromšík opět zasahovat. Krásný, čistý hlas Josefa Junka nás provázel sportovními příběhy branek bodů vteřin 30 let. V hlasatelně si udělal vypravěčské království hned od prvních branek v březnu 1956 a zdá se nám, že z ní odešel teprve nedávno. Přezdívalo se mu Johnny, přestože proslul především bezchybným užíváním mluvené češtiny. Ve věku 80 let Josef Johnny Junek po krátké těžké nemoci zemřel. Jeho místo v hlasatelně už zůstane prázdné. Sportovní život se však nezastaví ani na chvíli, a tak se podívejme, co je pro příznivce sportu připraveno do vysílání zítra. Ve 14 hodin 10 minut začíná sportovní odpoledne, ve kterém vám nabídneme sestřihy z atletického mítinku na Strahově, z tatranského vodního slalomu, cyklistického závodu Míru a zlezení na umělé stěně. Večer pak tradiční branky body sekundy, fotbal BBS a na závěr velkou cenu San Marina Formule 1. Tak tedy naschledanou a naslyšenou.
Francouzský film Dobrodruzi natočil v roce 67 režisér Robert Enrico. Protagonisty jsou dva z nejpopulárnějších francouzských herců, Alain Delon a Lino Ventura. Čeká nás příběh o přátelství dvou mužů. Přátelství tak silném, že jej nenaruší ani půvaby krásné dívky. Česká televize uvádí. V hlavních rolích v českém znění Pavel Trávníček, Ladislav Frej. Dobrodruzi. Režie. Dále hrají v českém znění Nela Boudová, Ladislav Županič. Scénář a dialogy. Námět. Kamera. Výroba. Hudba. Produkce. Haló, pane? Tohle kupuju. Kolik jsem vám dlužna? Co kupujete? No, tu vrtuli, ty chladiče. Ne, slyšno, tady se nic neprodává. Jak to, že ne? Já už jsem tady nakupovala mockrát. To je možný, ale já nic neprodávám. A promiňte, nemám čas. Proč jste to teda vykupoval? Nebo vy nejste majitel? Ne, slečno, já neobchoduju se starým železem a už jsem vám jednou řekl, že pospíchám, promiňte. Ale já chci jenom pár kousků, to vám nic neudělá. Rolande, slyšíš mě, přepínám? Slyším tě, přepínám. Jsi už na místě? Přepínám. Právě odjíždím, jsem tam za 10 minut. Přepínám. Dobře, za 10 minut. Končím. To je vysílačka. Jo, to je vysílačka, slečno. Heleďte, já mám dost času, můžu tu na vás počkat. Klidně tu počkejte. Jedete daleko? Že bych třeba mohla jet s váma, stejně nemám co dělat. Slečno, opakuju vám, že já na mou duši nic neprodávám. Vy vážně nemáte co dělat? Tak pojďte, můžete mi pomoct. Dík.